Ili, to se nejí, fuje to. Ili. Ili. Takhle se poslouchá u nás. No, Belinka přišla, ano, to je šikulka. Sice jsem tě nevolala, ale jsi šikulka, to víš, že? Ili, fuje to. Fuj, fuj, fuj. Kde to máš? Čunče. Fuj, fuj. Nejíme klaciky. Dostali jsme hračky od Belinky. Tak zkusíme nějakou vyhodit. Jich tady mají docela dost po zahradě, ale když vidí zase něco nového, tak budou celý nadšený. Furt pronásleduje to Rodriga, Bert. Berte, ne! Pojď, Rodrigo, čutínek.